vybavený. Vše vybavený. Vše vybavený. Vše vybavený. To je kokací. Palcí. Hele, vše vybavený. Vše vybavený. Šestý. Vše vybavený. To je můj šestý. Vše vybavený. Sedmý. Vše vybavený. Vše vybavený. Neděj to. Osmý. To je vybavený. Devátý. To je vybavený. Dobře, bude 11. První bohu. 12. Fuj, 13. ježiš. Třináctý. Takže takže já jsem dala 8, Kaja dala 13, takže vyhrála Kaja. Takže uvidíme se asi u dalšího videa, pokud možná nějaký věci, když tak píšte do komentářů nějaký nápady. Když se vám video líbilo, dejte like, když se vám nelíbilo, dejte dislike. V případě do komentářů napište, co se vám líbilo, nebo co se vám To nelíbilo. máme dokonalit, alebo jako to. Takže mějte se krásně a Ahoj.